Zdravím, YouTube. Sice jsem říkal, že už jsem v podstatě mrtvý kanál, ale tak jako napadlo mě vás updateovat ohledně mého života. Takže brzo očekávejte video, sice bude mluvící, ale podle mě by některé z vás mohlo zajímat, jak jsem na tom po, nevím, třeba 8 měsících, možná roce, možná déle, kdo ví, nepamatuji si, kdy vyšlo naposledy moje první, kdy naposledy vyšlo video, ale můžete očekávat brzy nějaké video ohledně mého života. Nevím, kolik lidí si to zhlédne, očekávám tak maximálně 5 zhlédnutí, ale co už.